Už je tomu 100 let, co vznikly Morrisovy garáže, neboli MG. Ale řekněme, že historie MG je trochu komplikovanější, rozhodně to není jednoduchý. V poslední době ale prošly velkou obměnou po tom, co je koupil čínský koncern Seitz. A v rámci této fáze se hodně začaly tlačit do Evropy a model HS, SUVčko od MG, bylo řekněme na přídi této ofenzívy. No a teď nám nedávno prošel faceliftem, tak si pojďme ukázat, co je tady nového, co je stejného, co mě na tom imponuje, co se mi úplně moc nelíbí, jak funguje benzínový spalovací pohon. A tak, takže já jsem Honza z Podimarsu z Pory Info a pojďme se na tohle britskou Číňana podívat. Kdybych mohl vybrat místo, kde je facelift nejvíce vidět, tak je to rozhodně tady, protože čumák je úplně jiný. Máme tady úplně jinou masku, světla jsou rozhodně odlišná, blinkry se nám udělily dolů, takže kdybyste vedle sebe postavili ten starší a novější, což jsem mimochodem udělal, tak si ty dva rozhodně nespletete. Ale jak už to u jiných modelů MG bývá, máme tady velké logo vepředu, abyste rozhodně si nespletli s jinou značkou, protože přece jenom MG ještě není úplně zas tak běžné na českých silnicích, i když se to mění. Mě malinko připomíná žraloka, já nevím. Je to samozřejmě moje asi hloupá interpretace, tak mi dejte vidět, co vám tohle auto připomíná. A dneska možná některé automobilky upouští od lesklých doplňků, ale tady to rozhodně není, protože tu máme takhle lesklý nárazník, tady to orámování masky máme celé lesklé a působí to ve výsledku celkem elegantně. Oproti nějakým jiným rádoby oplastovaným pondrsněným SUVčkům, tohle je příjemná změna, ne? Bok HSka už se tomu odrsněnému vzhledu úplně nevyhnul. Máme tady plastové orámování okolo kol a zároveň takhle ve spodku je další plastový lem. Ale jelikož to není úplně přehnaný, tak se dost snaží trochu rozbít tou chromovou lištou a zároveň se mi docela líbí celý tohle orámování oken a, co je zajímavý, dokonce i takhle na klikách máme chromované zakončení, takže to dodává takový punc luxusu. Je to takový zajímavý mix, dejme tomu. V té vyšší verzi, kterou tady máme my, máme 18-ková kola, v základní verzi jsou 17-kové a řekněme, že i ty 18-ky rozhodně nepůsobí nějak přehnaně a řekněme, že to má i svoje vlivy na jízdní vlastnosti, ale o tom až později. Pokud jste někdy viděli předchozí HS-ko, tak ho rozhodně se zdáte taky poznáte. Tady se toho zas tak příliš nezměnilo. Máme tu sice jinou grafiku světel, které nemají už dynamické blinkry, jako měly v té předchozí, což mě osobně rozhodně nějak nevadí. Ale jinak ten vzhled celkový je dost podobný, což ale rozhodně není nic špatného. A přijde mi zajímavé, že vlastně vepředu to vypadá lehce sportovně. Na stranách tam máme oplastování, takže to je spíš do offroadová a trochu špetky elegance, ale vzadu tady zase máme ten sportovní nádech právě díky tomu nárazníku, takže je to takový zajímavý mix, který na HS-ko inženýři, designéři dali, ale jinak musím říct, že vlastně to vypadá docela harmonicky a pěkně, ne? No nic, zvenku už jsme si HS-ko prohlídli víc než dost, tak pojďme se podívat dovnitř, ne? Vítejte na palubě MG HS. Já jsem před zhruba rokem měl na test EHS-ko, plug-in hybridní verzi, té verzi před faceliftem. Takže můžu docela dobře porovnat, v čem se to tady změnilo. A když se tady rozlínu kolem, tak vlastně v ničem. A to je dobře, ale i špatně. Nechte mě vysvětlit. Dobře je to proto, protože ty materiály, které tady všude okolo mě jsou, to se naprosto vymyká čemukoliv, co najdete v podobných autech této cenové kategorie. Protože tady nahoře na palubní desce máme měkčené plasty, což není úplně neobvyklý. Ty máme i tady na dveří, takže si tam můžu takhle hezky opřít ruku, to je fajn. Ale tady máme kůži, tady máme všude kůži, tady máme kůži, dokonce z nějakého důvodu tady nahoře je ta kůže perforovaná. Což by mimochodem bylo fajn mít na sedačkách, které perforované nejsou. Ale ještě zpátky k těm materiálům. Máme kůži i tady na tom středovém tunelu, takže je to hezky měkčený. Máme kůži na dveřích. Tady uprostřed
Je to sice plast, ale má to dekor broušeného hliníku. To vypadá taky parádně. A jedna věc. Když si někdy stěžuju na klavírový lak, který je v interiérech, tak to je především kvůli tomu, že to je na místech, kde se prostě vohmatává a poškrábe. Tady je taky, ale není to na tady těch hloupých místech. Najdeme ho uprostřed, okolo držáku na nápoje, a pak ho najdeme na výdeších ventilace. Takže celkově to tady působí opravdu neuvěřitelně hodnotně. Ještě pohledem na ty sedačky, ty jsou, nejen jsou tady kožené, a tady na stranách mají semiš Alcantara, nevím úplně, co to je, ale prostě připomíná to semiš. A ty jsou sice hezké, ale mají své nevýhody, protože ta hlavová opěrka je neuvěřitelně tvrdá. Takže když sedíte a třeba vyjedete na příčný prach a prostě si takhle mlátíte hlavou do toho, tak jo, je to docela nepříjemný. Ale ještě ty sedačky, ty jsou v téhle verzi plně elektrické, mají posuvný dopředu, dozadu, nahoru, dolů, opěradlo, a bederní opěrka je ale manuální. Má paměť tady nenajdeme, bohužel. Najdeme tady jenom vyhřívání, ventilace by přišla opravdu vhod, ale no, to už bychom chtěli od tady té cenovky asi docela hodně. No ale ta cenovka, to je totiž to, vůči které musíme tohle celé vlastně hodnotit. HS-ko totiž začíná na 570 tisících a tahle prďácká verze, v podstatě to nejvyšší, co můžete mít s 6-stupňovým manuálem, tak stojí 660 tisíc. A když si vezmete tuhle cenu a podíváte se tady, tak to je naprosto jako... A za tuhle cenu dostanete obrovský auto, protože já když jsem dopředu sednu, jasně, omezuje mě tady mimochodem obrovsky hezky velká panoramatická střecha, která jde v podstatě do poloviny otevřít, takže palec nahoru a jde plně zastínit, to je ještě lepší v tomhle vendru. Ale jinak se tady jako vlastně docela vejdu. Sedí se tady teda bohužel docela dost vysoko, což já osobně jako úplně nemusím, ale chápu, že někomu se to bude líbit. Takže tady trochu sedíte jako na barový stoličce a za tu cenu tady máte prostě pořádný kus auta. Je to takové to old school, až by se skoro dalo říct jako takový ten americký přístup, kde prostě dostanete co nejvíc auta za co nejmenší cenu. A v tomhle ohledu tady vlastně není čemu vytknout. Možná jedna věc, občas se tady jako něco vozve, jo? Třeba když jedu do pravotočivé zatáčky, tak se opřu kolenem o dveře, tak si to tady jako vrzne. Když jedete na nějakou hodně rozbitou silnici, tak mi přijde, že tady si občas něco vrzne. Jo, takže v tomhle je možná cítit ta nižší cenovka v porovnání s tím všem, co tady dostanete, myslím samozřejmě. Ale to, v čem je tohle vidět asi úplně nejvíc, tak jsou technologie, které tady jsou. A to je ta část, jak jsem na začátku zmiňoval, která se bohužel nezměnila a je to tady pořád trochu stejně nešťastný. Hlavně vlastně všechno se tady týká infotainmentu, protože přesto tady ovládáte vlastně úplně všechno. Kromě pár základních věcí jako vyhřívání předního zadního okna, zvyšování, snižování hlasitosti, které jsou přes tyhle něco jako piano klávesy, ale oni jsou zvláštně měkký, nemá to takový ten uspokojivý pocit jako třeba u Peugeotu nebo u Renaultu. Ale tím pádem, jelikož přes tohle ovládáte jenom to nejnutnější, nebo máte zkratky, tak právě musíte všechno lovit přes ten displej. A hlavně ta klimatizace, to je fakt neštěstí. Za prvé je ta klimatizace manuální, takže vy budete docela často nastavovat, jak moc teple studeně, jak moc intenzivně to má fukat. A jak vidíte, no až na počtvrtý jsem se do toho trefil. Takže to není moc responzivní. A když jedete a chcete, jo, si to změnit, tak lovit tady tohleto, jo, je to prostě fakt těžký. Velkou plochu tady zabírá nějaká vizualizace, která je úplně k prdu. A to nejdůležitější je tady malinký. Když se ale zaměříme na ten celkový systém, jako teď, když už to nějakou dobu běží, tak to je docela svižný, ale prostě je to, jo, nefunguje to moc dobře. Stejně tak tady máme odkazy na Android Auto nebo Apple CarPlay přes kabel mimochodem. Tady máme zkratku rádia a tady máme zkratku telefonu.
A pak tady jsou ještě nějaké další odkazy, které jo, vás odkážu do různých nastavení nebo navigace. Jedno plus, které tady ale najdu, tak je to, že ho můžeme úplně vypnout, takže když pojedete v noci, tak vás to nebude otravovat. Ale jedna věc. 360. MG se chlubí tím, že jsem dal 360 stupňovou kameru. Pohled na celé auto ze zhora. No což je teoreticky super, ale si to otevřem a vidíte, jak to vypadá. To je, já mám teda otevřený pravý dveře, takže to je tady trochu nešikovně udělaný, ale prostě to je kvalita jak z Nokia 3310, která jsem tady neměla foťák. Prostě to je opravdu, jako opravdu otřesný tohleto. A pak je tady 3D vizualizace, jo, teda prostě tohle je jak z her z doby Windows 98, prostě tohle je jako fakt strašný. A zase často říkám, že lepší něco než nic. Hele, jako jo, ale ono kolikrát, já když si třeba se trefit do parkovacího místa, aby byl uprostřed, tak ono to tak zkresluje, že jsem do toho místa kolikrát jel blbě, takže technologie, to je prostě něco, co tady zdá se, že úplně nebylo na vysoké prioritě a kde rozhodně vidět ty ušetřené peníze, které přišly do toho celého zbytku auta. Řidičův displej vám bohužel ukáže jenom na fotce, ale ten displej je vlastně nic extra, zmrazí vám rychlost, zmrazí vám otáčky, průměrná spotřeba, takové ty základní věci, ale nic úplně extra, žádná audio, žádná navigace, jo, tady ty věci už tu bohužel nenajdeme. Najdeme tu ale jiné zajímavé věci, například mi to říká, jaké je napětí 12V baterky, což no, se rozhodně může hodit. A další věc, monitorování tlaku v pneumatikách, to už je dneska normální, vlastně povinné, ale tady vám to nejen řekne tlak, ale řekne vám to i teplotu, takže tam je teplotní čidlo mimo čidlo toho tlaku, takže to je rozhodně něco, co se taky může hodit. No ale co by to bylo za recenzi Honzy z Podimre, když bychom si neřekli praktičnost s mojí flaškou. Takže jdeme ji umístit. Sem do prostředy umístíme dobře, dopředu i dozadu. I když pokud budeme mít loketní pirku posunuto dopředu, tak už to vyjde jenom na jeden. A zajímavé také je, že tu máme takovýhle oddělující středový plast, takže když bychom měli něco hodně velkého, no tak si to posuneme a do druhé už si dáme něco hodně malého a teď mě tady auto otrave, že jsou otevřený zadní okna, jinak bych tady chcípl vedrem v tomhle autě, protože je venku 30 stupňů. Takže to je flaška. Tu ještě můžeme dát případně do dveří, které jsou teda jenom plastové, takže by to tam mohlo dělat rámus. Takže tu se umístíme. Pás. Co už se ale úplně neumístíme, tak jsou brýle. Tady nahoře není vůbec bohužel nic. Tady pod tím krytem, hezkým krytem, ale to už jsem zmiňoval, opět mě peskuje auto kvůli oknu, ne, nebudu ho zavírat. Takže brýle tady vlastně bohužel nikam nedáme. Sem tady máme 12V zásuvku, máme tu dvě USB-Ačka, jedno je Android Auto Apple CarPlay. Tady ještě uprostřed, zajímavá věc, je tady ještě přihrádka na telefon možná, těžko říct, co bych sem úplně dával, zase je to plastový, takže co tam bude, tak bude hrozně lítat. No a když to tady nebudete vůbec využívat, tak si to hezky zavřeme roletkou. Když už jsem ale mluvil o té loketní opěrce, tak to je příjemná, dá se právě takhle hezky posouvat. Je celkem rozměrná a co je také docela fajn, tak je tam výdech klimatizace, takže jo, nebude to foukat nějaký extra ledový vzduch, takže nevím, orgány bych tam asi úplně nepřepravoval, ale na udržení sváči v chladu to rozhodně postačí, takže praktičnost je vpředu dobrá. Ale jak to vypadá vzadu? Velikost pro mých 195 na hlavu už je to fakt hraniční, ta lišta panoramatické střechy už mě tady docela utiskuje, ale to by nebylo to nejhorší. Nejhorší je totiž prostor na kolena, protože já, tohle je moje pozice, což je jako obdivuhodný, že vůbec se sem nějak dostanu. Ale prostě, i když je to tady vybraný, akorát na kolena vytvarovaný, tak pro mě už to prostě úplně není, no. Musel by to být posunuté trochu víc dopředu, takže kdyby vepředu neseděl nějaký basketbalista, i když já teda basketbal nehraju, ale asi bych mohl s tímhle.
Takže by to bylo rozhodně lepší. I když je sedačka úplně ve spod, tak si můžu nohy dát pod ní, takže tohle je dobrý. A jinak rozhodně tomu pomáhá ta velká prosklená střecha, která sice mi ubírá místo tady, ale jinak to tady působí díky tomu hezky prosvětlení, i když teda teď ve 30 stupních bych to možná spíš zavřel. Ale jinak to tady působí vlastně hezky. V sedačkách tady máme poměrně hezky zpracované přihrádky, jak v letadle. Ale co je jedna věc, na kterou jsem právě slintal už v EHSku, tak loketní opěrka. Tu má v podstatě každý auto, téměř každý auto. Ale co nemá každý auto, tak je tohle. To je ten stejný rádoby broušený hliník jako vepředu, takže už jenom na vizuál to je fakt hezký. Ale jedno tlačítko a vyjedou nám tu držáky na nápoji. I když na velkou flašku už to úplně není, ale jo, na nějaký, dejme tomu, kelímek z čerpačí stanice to rozhodně bude v pohodě stačit. Ale tady máme ještě tohle a to je přihrádka vypolstrovaná nějakým semišem, takže co si tam dáte, tak tam nebude lítat. No, lítat tam bude, ale nebude to dělat kravál. A prostě celý to působí fakt hezky. Velice mi to připomíná elektrický Scenic, který je teďkon. Je teda škoda, že tady nejsou USB-Cčka jako v tom Scenicu, to už by bylo úplně jako tip-top. Takhle je to bohužel jenom přihrádka, no ale jinak tady máme opět tu kůži s červený prošíváním. Stejně jako tak na celých sedačkách, zase kůže červené prošívání a vtipný je, že tady máme jeden ten semišový proužek. Celá sedačka v kůži, ale je tady tenhle proužek. No aspoň je to takové zajímavě, ne? Plus výdechy ventilace, což se rozhodně hodí. Dvě USB Ačka. Sem se ještě Cčka nedostali, takže s Ačkama si ho budete muset zvyknout. No a celkově asi by se tady dalo sedět hezky. Je zajímavý pohled na ty přední sedačky, které mají díru pod hlavovou opěrkou. Nevím, jestli by si sem někdo úplně dával závodní 8-bodový pásy, na které se tyhle díry původně dělají, ale design, no, to už prostě takhle dneska je. Takže pro někoho menšího by to tady mohlo být vlastně úplně krásný, dejme tomu. No ale pojďme se ještě podívat do kufru. Ten otevřeme tlačítkem, je to manuální kufr. A uvítá nás tady 580 litrů. Je to prostor, řekněme, docela velký. Nakládací hrana je tak jako, je to SUVčko, takže to není, se nedá celkem nic čekat. Prakticky je, že sice tady máme takovýhle skok, ale furt je tady místo nahoře, stejně jako tak na druhé straně. Malinko zamrzí, že tady není žádná zásuvka, žádný háček, prostě nic. Ale co rozhodně naopak potěší, je, že si můžeme zvednout tohle dno. Háčkem si ho tady takhle hezky zaháknout. A máme tady další patro, takže tam můžete případně buď to něco dát dalšího, a nebo je to hlavně dobré v tom, že tohle zarovná krásně do podlahy kufru. Ale to ještě není všechno, dámy a pánové, protože tu máme další patro. A co je zajímavé, máme tu dojezdové kolo, ale ještě je tady sada na opravu pneumatik, takže si můžete vybrat, co byste případně chtěli dělat, když budete mít defekt někde na cestě. Plus, tady máme ještě tažné zařízení a tam můžeme dát buď to 750 kg, anebo 1750 v případě brzděného přívěsu. Dračky je možné si samozřejmě sklopit, ale předtím by to rozhodně bylo dobré sundat. Tohle, bohužel, to není úplně kam dát, jedině to dát na štorc takhle po tu první podlahu. No, sedačky můžeme polohovat a vysoce předpokládám, že ta nejvyšší hodnota kufru 580 litrů bude, když ta poloha bude úplně nejvstřímenější. Ale jinak ty sedačky můžeme sklopit až dolů samozřejmě, v poměru 40. U 60, já to tam dolů úplně nedám, protože mám moji sedačku hodně vzadu, to se nevadí. A s tou první podlahou nám tady vznikne hezky rovná plocha, kdybychom to měli úplně zarovnaný. Takže jo, pak už se sem něco vejde a v tomhle stavu to mám okolo 1500 litrů. Jedna věc je, jak auto vypadá zvenku a zevnitř, a druhá věc je, jak jezdí. MGAS má pod kapotou 1500
benzín, turbomotor se 6-stupňovým manuálem v tomhle případě, ale můžete ho mít případně ještě s automatem. HS-ko váží plus minus 1600 kg, takže poměr výkonu a hmotnosti je, jo, není to zas tak úplný zázrak. Takže je otázka, jak bude jezdit. No a jaký to teda je? To si můžeme zjistit. Takže jdeme se projet, mačkáme startovací tlačítko, dáme za jedna a frčíme. Tak začneme tím, jak se tady funguje řazení. 6-stupňový manuál, gumová hlavice je taková, jelikož je Dikon 30 stupňů, tak nevím, možná to asi není úplně ideální materiál. Ale samotné řazení tady probíhá si myslím naprosto v pohodě, má to docela krátké dráhy a ty stupně tam padají celkem bez problémů, takže v tomhletom rozhodně nějaký problém není. Velká věc je tady ale odpružení, protože tohle je hodně zaměřené na pohodlí, jakože fakt hodně, dost francouzsky hodně. To znamená, že když třeba přejedete přes takové ty oblejší zpomalovací prahy, ne takový ten malej a ten vybetonovaný, tak to je tak, že se zhoupnete dolů a pak ještě jednou a možná ještě malinko jednou. Prostě opravdu to tlumení tady není úplně silný, opravdu se to tady tak jako kolíbá, takže se cítíte jako kapitán lodi spíš než jako řidič auta, protože ono s tím, jak už jsem zmiňoval, že se tady sedí docela vysoko, tak se to prostě tak jako naklání, no, hodně. A což ale samozřejmě oceníte, když budete přijíždět přes nějaké nerovnosti jako kanály, díry, kterých je tady v městském prostředí habaděj. Takže tam zase tu měkost oceníte. Při městské jízdě se čtyřválec docela umí chovat. Je to odlučnění je tady na... teď jsem se pěkně zoupnul na tom měkkém odpružení. Ale zpátky ke čtyřválci. Ten je, pokud na něj netlačíte a jede teda nějak jako v pohodě, tak je hezky otlumený. Teď jsem se teda trošku rozjel, takže jsem malinko ozval. Jinak je tady od podvozku je to takové průměrné. To není ani jako super tichý, ani super hlasitý, takže to je jako takový průměr. Takže celkově vzato městská jízda s HS-kem, když samozřejmě pomineme spotřebu a tak, to si řekneme až potom, je vlastně celkem v pohodě. No a město pomalu opouštíme, jdeme najet na silnici první třídy. 35 a hezky v klidu najíždíme, tak 47 a dám skválně plnej. 60, 70, zraním na 4, 80, 90. No, trhač asfaltu to rozhodně není. Nějaké dynamičtější předjíždění by už tady mohlo být, jo, už je to trochu na hraně, obzvlášť když by to bylo třeba lehce do kopce. Takže jo, v tomhle by to možná chtělo malinko ještě vylepšit. Ale jdeme ustálenou 90 a trošku mě překvapuje, že projíždějící auta jsou slyšet docela dost. Jinak kola tady jsou slyšet tak jako možná lehce pod průměrem, takže to je taky solidní. A motor ten si teď 90 točí 1900 otáček na 6 a jo, ten si žije tamhle někde na pozadí vepředu a vlastně ho ani moc pořádně nevnímám. Takže pro takové to dojíždění mezi městy na jedničkových silnicích, to je vlastně docela fajn, ne? Čeho si ale rozhodně všimnete, je to, jak HS-ko ztrácí rychlost, protože jakmile opustíte používání plynového pedálu nebo vypnete tempomat, tak tu rychlost ztrácí až jako překvapivě dost. Což nevím, jestli je to dané tím, že je to vysoký auto, nebo tím, že to je aerodynamicky hodně neefektivní. Protože jinak vlastně by nebylo úplně co, no, jako jede to na 6, a i když ale bych to dal na neutrál, tak to furt tu rychlost ztrácí. Jedna taková zajímavost. Auto mi samozřejmě, jak i v dnešní době zvykem, říká, kdybych měl zařadit. A ono se stane, že i když jedu tou 50, a v 50 to na 5, pozor, na 5. převodový stupeň, točí 1400 otáček. No ale HS-ku to evidentně nestačí, protože v téhle rychlosti mi někdy řekne, jak tam tu 6 hodím. Když bych
zašlápnul plynový pedál na 5C ve 14 otáčkách, tak se v podstatě nic neděje. Takže ekorádci toho, jak mají řadit, jsou i tady, ale tady mi to přijde, jakože to je ještě extrémnější, než je tak nějak normální. Jdeme momentálně vyjet na dálnici. 130 tam mám teď. 2800 otáček a jako trvá mu to, no, není to úplně rychlík, samozřejmě pokud bych jako jo chtěl pořádně zrychlovat, tak ho tam prostě dám třeba ještě 5, možná 4 a prostě mu šlápnu na krk. No a teď jsme přijeli na krásný nový asfalt a je to znát, no, prostě když přijedete na něco hezkýho, na něco, co nějak nehlučí, tak i tady dokáže být příjemný klid, ale jo, furt to není jako úplně. No a teď jsme přijeli na panelku, sice novější panelku, a ani ty vibrace, a tady přicházejí na řadu velké pneumatiky, tlusté pneumatiky a ten pohodlný podvozek, protože přejíždění panelu je tady rozhodně mírnější, jo? Nějak vás to tady nevyklepává, takže v tomhle má HS-ko rozhodně svoje výhody. Děkuju. Tak jsme dokončili náš okruh spotřeby a jak HS-ko dopadlo? No, bohužel úplně žádné hvězdné to nebude. Já jsem mu menší tahák, protože po části okresky a města auto mělo spotřebu 6,7 litrů na 100. To není fakt nic moc. A po dálnici, takže úplně celkově, to bylo 7,1 litru benzínu na 100 km. A to, ať se na to podíváte jakkoliv, je zkrátka dost. V porovnání s někým dalším, bohužel auta téhle velikosti už jsme dneska na test měli většinou s nějakou elektrifikací. Takže to můžu porovnat buď to například ze Sportáží s 1,6 turbobenzínem. A ta měla spotřebu celkem 6,4 litru, takže o 0,7 na 100 méně než tohle. Jasně, Sportáž je o něco menší než tohle, ale furt je to docela nezanedbatelný rozdíl. A zajímavé je také porovnání s EHS-kem. Jak jsem zmínil, měl jsem na té zprávě plug-in hybridní verzi před faceliftové varianty tohohle auta. A to je hodně zajímavý. Po tom celkovém okruhu mělo spotřebu 6,7 litru a 3,4 kWh na 100 km. Takže vlastně jenom o 0,4 litru méně než tohle. Takže, co si z toho odníst? Řekněme, že ta motorová stránka u HS-ek, jmenu EHS-ek vlastně, není příliš silnou stránkou. Takže teď je otázka, jak tady to vzít, protože to auto má, jak už jsem předtím vlastně zmiňoval, velice příjemnou cenu. V téhle vlastně nejvyšší variantě s manuálem, automat je ještě o něco dražší, je to necelých asi 670 tisíc korun. Což jako za to, že tady máte tenhle krásný, vlastně na tuhle cenovku krásný interiér, hold horší technologie a jak jsme se teďko dozvěděli, ne zcela efektivní pohon, tak to všechno záleží na tom, čemu dáváte ten důraz. Jestli s autem třeba nějak moc ani nejezdíte a chcete se jezdit hlavně v pohodlí a v příjemném prostředí, tak HS-ko je vlastně skvělá volba, protože takhle příjemný interiér, takovéhle jo, hezké místo, které tady MG udělalo, tak v autě za touhle cenu prostě nikdy nenajdete, si myslím. Ale pokud byste s autem jezdili často, nejezdili stovky kilometrů týdně, denně, tak si myslím, že kdybyste šli do něčeho jiného s trochu efektivnějším pohonem, tak se vám ty náklady asi velice brzy vrátí. Takže záleží jenom na vás, čemu přidáváte větší důraz. No, takže to máme asi takhle. Co říkáte o MG HS? Přemýšleli byste o něm? Líbí se vám ta strategie hezkého vlastně i vnějšku, ale hlavně hezkého vnitřku a trochu horší techniky, nebo byste to chtěli raději spíše naopak? Jděte mi vidět dole v komentářích. Přečtěte si třeba právě test EHS, který jsem měl před tím rokem na webu úsporně.info a my se uvidíme zase příště. Tak čau.